každý den ti zbývá stoje blůz. Kategorii Bílá ryba obsadil pan Slíva Petr, který ulovil 19 kusů ryb o celkové délce 382 cm. Blahopřejeme. Který ulovil 32 kusů ryb o celkové délce 468 cm. Blahopřejeme. Luďák Pavel, 29 kusů, 586 cm. Blahopřejeme. Rybáři, byla kategorie dravá ryba. Třetí cena udělena nebyla, protože se chytily pouze dvě dravé ryby. Druhou cenu získává pan Novotný Roman, který chytil štiku o délce 62 cm. Blahopřejeme. Který chytil štiku o délce 67 cm. Blahopřejeme. Jako blázen letím ulicí. Třetí cenu získává pan Nehoda Karel, který chytil kapra o délce 66 cm. Blahopřejeme. Druhou cenu získal pan Droběna Zdeněk, který chytil 3 kusy kapra o celkové délce 157 cm. Blahopřejeme! Si tak hodné věci. Cenu v kategorii kapr amur získává pan Dosoudil David, který chytil 3 kusy kapra o celkové délce 186,5 cm. Blahopřejeme! Soudil David, který chytil
75,5 cm. Blahopřejeme. Yeah.